28. červenec 1420. Svatovítská katedrála Pražského hradu je svědkem bizarní události. Na českého krále se tady ve spěchu a bez všech předepsaných náležitostí nechává korunovat Zikmund Lucemburský. Ne, že by na českou korunu neměl právo. Naopak, je jediným a nespochybnitelným dědicem. Ale okolnosti nejsou na jeho straně. V zemi totiž proti němu vypuklo bouřlivé husitské povstání, které se mu nedaří potlačit ani pomocí křížové výpravy. Před 14 dny na pravém vltavském břehu ostudně prohrál bitvu na Vítkově, ale jelikož levý břeh s Pražským hradem ještě zuby nehty drží, na tructu spěšně uspořádá korunovaci. Brzy ale bude muset zemi potupně opustit a o své dědictví bojovat s husity další dlouhá léta. Přitom česká koruna měla být vyvrcholením jeho dlouhého a pestrého života, během něhož si v zahraničí vysloužil pověst jednoho z nejdůležitějších evropských panovníků pozdního středověku. V Čechách však bude mít vlivem husitských válek pověst úhlavního nepřítele a také, kvůli svým zrzavým vlasům, proradnou přezdívku Liška Ryšava. Zikmund se narodil v roce 1368 jako druhorozený syn Karla IV. A jeho poslední manželky Alžběty Pomořanské. Po mámě zdědil silnou fyzickou konstituci, po tátovi intelekt a diplomatickou vychytralost. Obojí bude v životě potřebovat. Otec Karel totiž dokonale umetl cestičku svému prvorozenému synovi Václavovi, když ho ještě za svého života nechal korunovat českým i římským králem. O 7 let mladšímu Zikmundovi sice připravil také ambiciózní plán, ale protože sám záhy umře, bude ho Zikmund muset realizovat sám. V 10 letech je Zikmund poslán do Budína, kde mu otec domluvil sňatek s uherskou princeznou Marií, a to s vyhlídkou, že kromě uherského trůnu by mu mohl spadnout do klína také trůn polský. V cizím, v podstatě nepřátelském prostředí, je to však pro Zikmunda tvrdá škola života. Poláci nakonec upřednostní litevské Jagelonce a uherská šlechta cizáckého Čecha na trůně také nechce. A tak po 7 letech neustálého intrikování posílá Zikmund domů do Čech žádost o vojenskou pomoc. Teprve tažení lucemburských příbuzných, bratra Václava IV. A bratrance Jošta Moravského, mu konečně zajistí slíbený sňatek s Marií. Zikmund je tak nakonec ve svých 19 letech na tradičním korunovačním místě v dnešním Székesfehérváru přeci jen prohlášen alespoň uherským králem. Získání moci v drsných Uhrách, veliké zemi sahající od dnešního Slovenska až k Jaderskému moři, ale zejména její udržení v dalších letech dobře ukáže, co je Zikmund doopravdy zač. Kromě vychytralé diplomacie a nadprůměrné inteligence, mimo jiné bude plynně mluvit 7 jazyky, což je ještě o 2 více, než kolika hovořil jeho otec Karel IV., se také naučí švindlovat, uplácet a používat i ty nejtvrdší zastrašovací metody. Jen válečné umění mu moc nepůjde. Ukáže se to v 90. letech, kdy musí řešit zcela nové nebezpečí. Vůbec první vpád Turků na Balkán. Podaří se mu shromáždit velkou křižáckou výpravu z celé Evropy. Přijdou rytíři z Francie, ze Španělska, z Německa, z Benátek a celému vojsku velí on osobně. Obří šiky s křížem ve znaku táhnou proti sultánu Bajezidovi, k rozhodující bitvě dojde nad Dunajem u města Nikopol na dnešním rumunsko-bulharském pomezí. Zikmundova armáda je tu však drtivým způsobem poražena a sám král unikne smrti jen o vlásek, útěkem na benátské lodě kotvící na Dunaji. Další měsíce se pak bude složitě dostávat zpět do Uher. Nejdříve oklikou přes Černé moře a Cařihrad a pak po Jaderském moři do Dubrovníku. Nicméně po několika velkých krizích a nečekané smrti jeho choti Marie, která tragicky zahyne po pádu z koně, se mu na začátku 15. století podaří vládu v Uhrách přece jen stabilizovat. A stejně jako předtím jeho otec v Čechách, začne i on usilovně pracovat na zvelebování země. V Budíně postaví obří královské sídlo, prý největší gotický palác v Evropě. Dodnes se bohužel nedochoval, v 17. století lehl popelem. Založí zde i první univerzitu. V Balkánských horách zase postaví sérii pohraničních pevností, které mají zadržet turecké útoky, což se také, alespoň za jeho vlády, podaří. Nakonec bude Uhrám vládnout neuvěřitelných 50 let a s trochou nadsázky tu získá stejnou úctu, jakou má u nás Karel IV. Jen syna se mu nepodaří splodit. S druhou ženou, slovinskou hraběnkou Barborou Celiskou, bude mít jen jedinou dceru Alžbětu. Ale zpět do prvních let 15. století.
Vláda v Uhrách je zajištěná, teď je čas na další expanzi. Zikmund rozhodně netrpí žádným sentimentem vůči své rodině. Naopak, bratrovi Václavu IV. V Čechách neustále okopává kotníky, což není nijak složité, protože Václav je slabý panovník. Všechno vyvrcholí tím, že pro svou liknavost a stále větší opilství přijde o korunu římského krále. V roce 1410 je pak na řadě volba nová a s ní nastává bizarní situace. O trůn se ucházejí hned tři Lucemburkové. Václav, který se nechce moci vzdát, jeho bratr Zikmund a jejich bratranec Jošt Moravský. Volbu o jediný hlas vyhraje Jošt před Zikmundem, ale protože hned zápětí zemře, stane se novým římským králem 43-letý Zikmund. A stejně jako v Uhrách, chce i hned aktivně řešit problémy. Ten největší se jmenuje papežské schizma. Už nějakou dobu totiž vládnou církvi hned tři papežové. Jeden z Říma, druhý z Avignonu a třetí z Písy. Všem je jasné, že takhle to nemůže dál pokračovat, ale nikdo neví, jak z toho ven. Je proto obřím Zikmundovým vítězstvím, když se mu na listopad roku 1414 podaří svolat do města Kostnice u Budamského jezera všechny tři strany na církevní koncil, který má tento problém odstranit. A když už se budou řešit církevní otázky, pozve i jistého Jana Husa, kněze a učitele, který v Českém království už delší dobu obtěžuje se svými reformními myšlenkami. A právě tady si Zikmund tak trochu nechtěně zavaří na největší problém své kariéry. Hus je totiž v očích církevního koncilu jednoznačně kacířem a s tím Zikmund jakožto světská osoba nemá šanci cokoliv udělat. I když podepsal Husovi tzv. Glejt na jeho ochranu, ten se týkal jen cesty, nikoliv pobytu na koncilu. Zikmund sice opatrně protestuje, že církev Husa bez jeho vědomí uvěznila, vymůže mu i vícero veřejných slyšení, ale jinak jeho bez větších skrupulí připraven obětovat. Když tedy v červenci 1415 skončí Jan Hus na hranici, Zikmund to bere jako nemilou, ale nutnou odbočku na cestě k hlavnímu cíli. Ten se mu totiž podaří naplnit. Koncil nakonec opravdu odvolá všechny tři dosavadní papeže a zvolí nového a jediného, Martina V. Zikmund je teď bez pochyby hvězdou evropské politiky. Jediné, co mu schází, je česká koruna. Cestu k němu uvolní neplodnost jeho bratra Václava IV. Ten za celý život neměl žádného potomka a když v roce 1419 v prvních dnech husitské vzpoury umírá, zřejmě na infarkt nebo mrtvici, Zikmund je bez jakýchkoliv pochyb jeho legitimním nástupcem. Oficiálně převzít moc se mu ale nepodaří, protože odpor husitů k jeho osobě je obrovský a ani on není ochoten k žádným náboženským ústupkům. Raději se rozhoduje dobít zemi silou a v tom, jak už jsme viděli, není úplně nejsilnější. Vyhlásí tedy za posvěcení nového papeže křížovou výpravu a v červnu 1420 s 30 tisíci vojáky oblehne Prahu. I když křižáci mají trojnásobnou přesilu, nedokáží vyhrát ani bitvu na Vítkově, ani bitvu u Vyšehradu a křížová výprava se v hádkách a také po požáru, který potká její hlavní tábor, rozpadá. Zikmund se sice nechá narychlo korunovat na Pražském hradě českým králem, ale vzpůrné království tenhle akt nepřijme. Příští rok tedy Zikmund uspořádá další křížovou výpravu, ale jeho vojska opět nenajdou odpověď na obávanou vozovou hradbu husitů. Jejich vojevůdce Jan Žižka Zikmunda porazí v sérii bitev u Kutné hory a Německého Brodu a Lucemburk rezignuje. Bude sice podporovat další tři protihusitské křížové výpravy, ale osobně se jich už nezúčastní. Celých 14 let do Čech vůbec nevstoupí. Léta běží, válka pustoší nejen Čechy, ale i okolní země, kam husité pořádají takzvané spanilé jízdy. Ale Zikmundovi nezbývá než čekat na příležitost, protože vojensky se prosadit neumí. Ta přijde až po roce 1434, kdy se v bitvě u Lipan husité pomlátí mezi sebou a radikální křídlo prohraje. Teprve poté, v 68 letech, může Zikmund Lucemburský konečně převzít moc i ve své rodné zemi. To už je ale jen labutí píseň. I když kališníkům slíbí všechny požadované svobody, s novými pořádky se nesmíří. Jeho už tak špatná pověst se ještě zhorší v září 1437 po zbytečně spektakulární popravě posledního vzpůrného husitského vojevůdce Jana Roháče z Dubé a jeho družiny. Nakonec starý Lucemburk raději opustí nepřátelskou Prahu a zamíří směrem do svých milovaných Uher. Na hranicích ve Znojmě ho ale dožene stáří a zřejmě také rakovina, protože podle současníků se doslova ztrácel před očima.
Zemře tu v prosinci 1437 v požehnaném věku 69 let jako muž, který se pro Maďary stal hrdinou, pro Němce uznávaným vládcem a pro Čechy na celé stovky let prohnanou liškou ryšavou.